Takže já vás zdravím u dalšího vlogu, bude to teda slibovaný vlog z Přeštěnic. Dneska je čtvrtek 12. 8. Ty vlog. Jo, září a já tady balím. No, takhle nějak to vypadá. Prostě bordel všude. Jo, a tohle bude nejvtipnější čas zájezdu. Protože budeme si vařit. Na vařáku. Roni, uklidni se. Jo. Takže natáčení pokus číslo 3. Je teda čtvrtek. My už balíme, už dorazila i Luca. Já jdu ještě do Lidlu nakoupit nějaký jídlo, jelikož teda, jak jste viděli, tak nám Lucka přivezla vařák. Takže letos si tam právě chceme jako vařit, takže za první to bude asi ultra vtipný. A za druhý uvidíme, jak to půjde. Takže já jdu ještě pokoupit něco. Něco hlavně trvanlivého, aby to vydrželo. A pak si tam společně naházet věci do auta, do vleku. Pokontrolujeme si, jestli máme v obě všechno. My jsme nic nezapomněli, jako minulý rok, že jo? Třeba kýble koním na vodu. Taková nepotřebná věc. A pak se vám teda ozvu, co dál? To bude spací obydlí číslo 1. A tohle spací obydlí číslo 2. Nežárli. Takže my už máme pobalené. Já vám ukážu, která náš obytnej domeček. Ale čekali jsme to horší, ještě jsme se docela v pohodě. No, takže tak. Ještě sedlovničku. My jsme se dovařili v oběd, už jsou koně z výběhu, viděli jsme jen v oběd a pobalíme a pojedeme. Ahoj. Roni, ty jsi obluda. Petr! Tak co? A se dáme? Jdem. Zaboň psa. Jo. Nech se pomeň psa prý. Roni, kde jsi napsal? Roni, tady. Pojď tam na výlet. Jedeme na výlet. Roni. Tam je Dinuška. Neboj se, ty jedeš tady vepředu s náma. Pojď hop. Tady hopinky. Dinuško. Sedni si tam. Vole. A chceš? No, nechci, protože mám už kafé. Doping! Ticho. Já mám kafé, jsem spokojená. To mám taky, já mám double power. Double power? Ach jo. Marejže. Can you see the flickering lights, baby? Put your glass up in the air with me. No tak jako, to nás trochu zarazilo. No, Herungo to nemá tak hrozný. Já jsem se tady pokoušela vytrhat jako nějaký plevel, ale... Zdala jsem to.
docela rychle, ale mají krásný výhled takhle. Boba. Tady bydlí Jarda. Je Hrunka. Tam už si někdo pracovává. A tady je Luzka, která tady bude ještě do zítra nastílat. A zítra začnu nastílat já. Nastílat na trávu. A tak no. Já půjdem jezdit. Rovno tady asi jsme dáme tady stanout. Tak já bych jako řekla, že jsme to tenhle rok vytunili úplně ze šory. Prostě nám to tu hlídá kočička. A co? Tak máme opracováno, nebo teda aspoň já, Lucka ještě jezdí, protože my to máme přesně naopak. Já u Hrunky potřeba, aby se energii pošetřila a Lucka u Ariho potřeba trošku vybít. Protože jak jste viděli, tak Ari je na tom trošku jinak. Ari je trošku... Takže aby byl zítra na drezuru soustředěný, tak Lucka ještě něco pojezdí. Já už vykroku a cítím se tady docela vtipně. Protože jezdí tady samý, nebo co jsme viděli, co tady kolem mě jezdí, takže samý mladý, prostě nabušený koníci. Já doufám, že to jsou ty koníce, jdou zlatou podkovou, protože Hrunka je prostě top strop, že jo, to víme všichni. Ale prostě je tady strakatý hucul vedle obrovských pětiletých holštýnů a vypadá to tak docela zvláštně, ale co? Hold, je to tak. A je to jenom takový funny, no. Co mě překvapilo je, že vždycky, když se na výškách snažím pracovat s Hrunou, jakože je tam prostě pole, nebo louka, nebo cokoliv prostě kromě zdan, tak absolutně nespolupracuje. A tady ku podivu jako byla fakt fajn. Jakože docela se jí uvolnila, což jsem docela teda čuměla. Protože to se mi dost často nestává, takže zaklepeme. A doufám, že jí to vydrží do zítra, no. Tak já dokrokuju, půjdem uklidit koně, hodit jim béču a nějak se vám ozvem. Koně už jsou po večeři a trenér pomalu a jistě taky. Zuzko, co máš dobrýho? Uzenou panenku. Uzenou panenku. No. Ještě dobré ránko. Je pátek ráno. Něco málo před sedmou, my jdeme krmit. A včera jsme nic moc nenatáčeli, ale ona byla jenom ta technická porada, kde jsme se dozvěděli, v kolik jedem. Já jedu hned hned v první soutěži, takže 9 hodin. Takže jenom nakrmit. Jdu zabobíkovat. A hned půjdem na to, no. Nazdar. Ahoj. Ahoj, paníčku. Ari. Ahoj. Převlíknout. Snažila jsem se najít Lucku, má tady všechny věci, ale Lucka tady není. Lucka totiž jde asi za hoďku a půl s Arim. A no, ze všech úloh, co jsem kde s Hrunkou jela, nech to Hrun.
byla tato asi ze všech nejhorší, prostě mě byla část, snažila jsem mě dokonce vyvíct z obdélníku. Ale jako, co ona, jsme tady na 3 dny, čeká nás ještě parkour a cross, takže máme co napravovat. A nedá se nic dělat navíc. Přesně kvůli tomu jsou to 3denní závody, že když se nám nepovede jedno, tak to můžete dohnat druhým, takže je to v pohodě. Jeromka je teď na boxe. Absolutně vůbec nebyla unavená, takže doufám, že tu energii pošetří na zbývající 2 dny. A jdu pomoct Radučce, jdem připravit Ariho a už se těším, až se nají. Can you see the flickering lights, baby? Put your glass up in the air with me. Holler, holler, let them hear us loudly. Our top is off, let's show them off proudly. Wicky, wicky, wonderland. It's like crossing the Rio Grande. You gotta have the cash and store to reappear on our front door. Wicky, wicky, wonderland. It's like crossing the Rio Grande. You gotta have the cash and store to reappear. Čeká. Pojď ke mně, tady. Ty jsi šokulka. No. A jelikož mě za 8 týdnů čekají závody, bych jen to dnes. Tak. To prostě jinak nešlo. Vidí káva. Tak. Klidíme kuchyň. Au. Eta. Je tady různá kosa. Mají fukají ten vítr. Líba napsala, že by mě pro mě zajede po práci. Zuzka se do všech videí prostě tváří jako kapuce různý. Jako co? Takže my jsme si prošli trať. Máme vytisknutou teda jenom Lucčinu, protože Zuzce dali špatnou, dali jí 2x Lucčinu a ne tu mojí. Ale našli jsme tu mojí, i tu mojí, tady jsme se prošli a bude to vcelku zajímavý. Já vám to natočím asi zítra, protože mám nonstop mobil na powerbance, protože iPhony a výdrž baterií, to asi všichni známe. Takže vám to natočím zítra. To asi poprvé, co se Zuzka usmála do videa. No, ale je to o něco delší, o něco náročnější, než minulý rok se nám to zdálo, takže... Takže se budou muset poníci dost posnažit. Jo, to jede Lucka. Prostřední. Takže my jdeme vykydat poníky a sám nějak ozvem. Herunko. Co děláš? Vypadáš to. Se mnou ty zvířata bez uší. Ty ošklivý. No a prostě tak vypadáš. Já jsem vybrala novýho koníčku. Jo? Tohle je Lucky novej poník. A jestli se budete děti ptát, ne, nepůjde do oddílu. Ahoj. Ale on by chtěl hříbátko s Herunkou. Tam by moc chtěl hříbátko s Herunkou. Nebo spíš Herunka by hodně chtěla hříbátko s ním. Jdeme ještě vyvenčit pomínky. Bude stát celý den doma. Jdeme se někam projít, tak uvidíme, co najdeme. Takže odpočíváme, protože prostě není celý zbytek na co dělat. A průběžně teda... Ani jsem neřekla, jak dopadly drezurní úlohy. Nebo respektive ta Lucčina. Já nevím, jak bych to řekla.
Odschata jela hezky tu úlohu, ale dvakrát se ztratila. Takže to jí ubralo strašně moc na bodech. Takže průběžný pořadí je předposlední a já taky, takže Lucka je nějaká teď 11 z 12 a já 5 z 6. V obou soutěžích nám odpad jeden soutěžící. Ale my to určitě doženeme zítra a pozítří. Takže držte palce, no. My se tady budeme zatím flákat, než asi budeme spát, nebo nevím. Vodítka! Víš? Rani! Mě je možná každý vedou zamávám. Tak za náma přijela Luca, jakožto hlavní fotograf a držeč psa. Natačeč a držeč psa, takže všeho všudy. Všeho všudy muž. A my se tady procházíme kros Zlatý Podkovy a mají to tady moc hezký. Až na ty překážky teda. Takže vás zdravím. Je sobota za 7 ráno, klasicky jsme nakrmili, dolili jim vodu, zkontrolovali všechno. A já teda teď pro pitnou vodu, kde se budu chtít dělat nějaký kafe a ovesnou kaši. Holky ještě dochrápávají. Včera jsme koukali na startky a na prohlídka parkour se nám otvírá 14.40. Začínáme až ve 3. Takže nevím, co budeme dělat celý dopoledne, ale určitě chceme vzít koně na nějakou procházku, aby nestály. Celý dopoledne doma, pak jsme nevytáhli jenom na ježdění. Asi překejdíme, ale co budeme dělat, aby zbyly několik hodin. To teda fakt netuším. Včera jsme dokonce chtěli jít znovu na huby, že rostou. Akorát, že tady je všude takový sucho, že tady nerostou ani prašivky, natož něco, co bychom si mohli hodit do kostrůlku. Takže pražandy. Že jdu pro tu vodu. A potom pozvu, až vymyslíme nějaký program. To teprve začne hlásit? Lucko, pověz nám, co máš k snídani. Clever girl a clever boje. Já jsem taky a taková kafičko. Clever. Kafičko. Ahoj, Hrunko. Tak my jsme se šli s koníkem projít. Tamhle Luca s Arim. A Luca s Ron někde vepředu. Objevujeme tady třeštěnické pláně. No a něco kolem 11. Myslím, že máme start až třeba za 4 hodiny. Já se ještě pojedeme podívat na parkour, co má Zlatá Podkova. Protože to asi ta nejvyšší soutěž tady, takže samozřejmě ta nejzajímavější, takže no tak koukneme, kým to jde. A půjdeme na to, ještě teda půjdeme přebovíkovat Ariho, protože mu prostě pletený bobíky nevydržely ani jeden jediný den. Takže ho s Luckou zašijem a bude klid do zítra. A řeku podivu teda vydrželi. No to ani věstí dostane, no to nevadí. Prostě již nevydrželi. Takže tu naštěstí nechám do neděle, no snad si to nerozdrbe. Právě tady probíhá zaučování Lucinky, aby se mohla zapletat sama. A děláš na tom jakože takový ten uzlík nebo něco? Jo, na konci vidějí uzlíček. Nezáleží nítě prostě, jsme měl toho hleba. A protože Ari neurotický a hrozný spratek, tak prostě musíme zapletat druhý den znova! No, přesně o tobě mluvím. Tak, my už nadáváme o zuby. Protože už je asi něco málo po 12. a před 3. startujeme, tak ať jsme ready, ať si můžeme pojít na ten parkour. Tak držte palce, ať to máme rychle. Takže já jsem se teď byla tak jako nenápadně zeptat na věži. Dopadla tvoje trasa. Nenápadně zeptat na věži, protože tady rozvisily všude nějaké jako cedulky, že nějaký náhradní skoky, tak jako jak na ten skok mám najít, když je úplně mimo mojí trasu.
A paní mi oznámila, že ale jedu vlastně úplně stejnou krosovou trať jako s v ofizetkáčku. Tak se mi chce lehce blinkat. No ale Týna samozřejmě umí jinou, že? Ale já jsem samozřejmě neučila jinou, no takže doufám třeba, že nepojedu tu stanou, když bych chtěla radši. No, takže si to večer ještě projdem. A já vám ty krásné překážky natočím. A Týně je z toho špatně. Přípravy na parkour. Děkuju, máme prohlídku. A pak se jdem napravit reputaci ze včera. Držte palce. Oh mama, my, what you do to me? Like lightning when I'm swimming in the sea. From the very first time we loved, from the very first time we touched. Walking on wires and power lines, you put your body on top of mine. Every time that you lift me up. Takže jdem na prohlídku tratě. Teďka mi tam bude dělat pozadí hezký. Bez zkrášlovat trošku tohle video. Jdeme na prohlídku tratě, jsme obě po parkouru, vůbec jsme to zajeli čistě. Myslím, jsme si dost zlepšili pocit a reputaci po včerejší příšerný drezuře. Ani jedna jsme se nestratili. Takže dobré. Takže tamhle klasické jako minulý rok bude startovní box, někde tam, kde stojí ty koně a začátek je úplně stejný. Takhle jenom do kopce. A kláda vpravo. Tak kláda vpravo. Tady přes kládičku. A doprava. Tady prostřední střížku. Tak. Tady břízičky s dírou. A pokračujeme dolů do očí jámy. Která byla stejná minulý rok. Tady se vlčí jáma. A z ní tady výskok, a je to skok číslo 4. A po něm se jede, tady doleva. Co budeš vlastně ufotit? Tak tady stříška, domeček. Tady skok číslo 6. Tamhle skok číslo 7 z kopce. Tady je takovej 6,5 skok. A nebudu stát věžena. Skok číslo 7 z kopce. A po něm se jede do kopce tamhle na cestičku. Tady vjezd do takzvaného kouzelního lesíčka. A hned tady za zatáčkou skok číslo 8. To je takový kládičko. Tady hned vjezd z lesíka a máme tady dvě možnosti, buď jít kamenej se skok, anebo tamhle ten skůček na louce. To jsou fakt dvě možnosti, jo? Jo, a jelikož je ten se skok docela vysoký, tak se pořád rozhoduju. No, který mu se prostě radši vyvaru. Tady zase vecváláme zpátky do toho lesa z té louky. A tady nás čeká dvojskok. No, tady dvojskok 10, 11. Jestli sem teda dojedu. Tak tady po další cvalový pasáži je skok z kopce a po něm hned je tamhle kládička. Rony, jdeme ven. Jaký to tam je? Zimní. Kateřina Krobotová, Dom Teres, Kožet, Kuperka. Se nedá říct, že to šlo podle plánu, trochu mě zdržela důvěra víc. Českého teplokrevníka po scéně z matky Daphne po Dante. Bez
Česka, z Kokového pohledu, Vysočiny, na té jistkyně. A poslední překážka, váš potres pro... Ta žena z kodech natáhla Paša! Tak my už jdeme sedlat, jdeme se připravovat na cross, zatím jsme celý dopoledne koukali na bronzovou, stříbrnou, zlatou podkovu, docela masakr, ale ty konci to skáču jak prté, si říkáme, že to musíme dát úplně jak nic. Tamhle Lucka na rozdíl ode mě natěšená a já už začínám být teda trošku nervózní. Držte palce. When you touch me, it's so powerful. I can feel it when you hold me. When you touch me, it's so powerful. There's an energy when you hold me. When you touch me, it's so powerful. I can feel it when you hold me. When you touch me, it's so powerful. Couldn't leave if I wanted to, 'cause something keeps pulling me back to you. From the very first time we loved. Takže už je asi 8 večer. Já jsem teď dorazila teda domů. Sorry, ale takhle prostě člověk vypadá, když je 4 dny na závrh na sluníčku. A bez pořádný sprchy a pořádný koupelny a... No, byli jsme na Dekorču a Lucka teda jela cross čistě s Arim, jela ho přesně na čas, jela ho fakt krásně, ale bohužel tím, že si pokazala tu dresu, tak už to nedohnala. Průběžný výsledky ještě nebyly, takže nevím, jak koliká ta dopadla a já právě tím, že na Herunku jsem neskutečně pyšná, protože přešla jakoby offy zetkáčkovej cross. Přešlo ho krásně, přešlo ho v tempu, bohužel na před každou překážkou zabrzdila. Můžeš mi přestat tady kazit vlog? Před každou překážkou hodně brzdila, hodně se na ně koukala, pak jednu překážku ty klády v tom lese mi zastavila, ale bez problému jsem otočila a zkusuje skočila. Takže s tím s vejškou překážek, s šířkou překážek, s délkou trati vůbec neměla problém. Naopak ten závěrečný cval do kopce, fakt jako se mi povídla, ona nádherně vycvalila, jako fakt jsem z ní měla radost. I paní veterinářka říkala, že je na tom jako dobře, byla na tom fakt fajn, takže myslím, že si příští rok vyrazíme, tak už to bude mnohem lepší, že už bude okoukaná. Ale bohužel právě tím, že to dopadlo, že mi jednou zastavila, ještě jsme měli, stanovený čas byl 3.05 a my jsme měli 3.54 díky tomu koukání a tím, že Herunka prostě není žádný turbovšní, víte, že je malinká, takže jsme měli spoustu trestných bodů, takže bohužel teda na mašličku nedošlo, ačkoliv na soutěži bylo jenom 6, takže mě to šlo na 6. místo, ale jako upřímně mi to fakt vůbec nevadí, protože jsem na ní hrdá, protože který hucu může říct, že přešel zetkáčkovej... zetkáčkovou všestrannost prostě takhle na pána, takže já jsem na Herunku moc pyšná a u Luci teda musí dopilovat prostě drezurní vlohy. Ari šel super, to já si myslím, že jsme tam žádnou ostudu neudělali a stejně tak jako minulý rok se to fakt vydařilo. A jsem fakt ráda, jsem doma, kdybyste viděli prostě můj kufr a těch krámů, co mám na vyprání a na vybalení celkově. No, jako čtyřní závody jsou fakt paráda. Úplně jsme už vymýšleli, jak příští rok vezmeme 2 vleky a 4 koně a po 11 stůpa. Ale řeknu vám to vybalování a pak uklízení, to je peklo, to si prostě nemůžete představit. No, ale koníci jsou šťastný boxu, dostali nadlabat, sedničko, nějakou véču dostali a teď budou relaxovat. Zítra se budou jenom projít ven, v úterý budou mít volníčko. A já jsem těma závodama teda ukončila svoji sezonu 2019 a budu se soustředit na své bikini závody a
Hrunka, ty bude mít teda 2 měsíce volnější, tím, že já se musím zostředit na sebe. 2 měsíce volnější a pak začneme nějakou gymnastikou, pomalu uvidíme, jak vyjde jaro. Uvidíme, co bobin. Třeba budu příští rok víc času vyrazit na nějaký drezurky. Uvidíme, nic neslibuju, všechno je tak jako nějak ve hvězdách, no. Takže, já než tenhle vlog si stříhám, ještě ho možná udělám na 2 části, to pořád nevím, než jsem si jistá. Uvidíme, jestli začnu stříhat. Každopádně doufám teda, že se vám bude vlog líbit. My jsme byli jako fakt spokojený, jenom teda si teď úplně matně nepamatuju, co všechno jsem natočila, nenatočila, takže jaký to video bude mít systém. Ale doufám, že se vám bude líbit a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně.